Ahoj, já jsem Míša a mám novou pohovku. Možná o mě nevíte, že nesnáším zelenou barvu, ale nemějte strach. Ten pán, co mi ji prodával, mě ujistil, že je pistáciová. Takže úplně super. No jinak se s váma dneska podělím o pár věcí, které nesnáším. Další z věcí, kterou nesnáším, je rajská polívka. Hele, jako nic proti, ale váže se k tomu takovej ten klasický smutný příběh ze školní jídelny, kdy vám prostě nevěřili, že vám nechutná. A ten zbytek už si asi dovedete představit, jak jíte, jíte a ta polívka neubejvá, no. Takže tak. Další z věcí, kterou nesnáším, jsou řezaný kytky. Fakt mi je nikdy nedávejte, protože když dáte někomu řezanou kytku, tak ho prostě odsoudíte k tomu, aby se díval na to, jak umírá. Na tom přece není nic hezkýho, natož romantickýho. No, už jsem taky dostala jako živou kytku v květináči, ale to taky není vůbec dobrý nápad, protože mě prostě živá kytka nevydrží, no, ona prostě... Jako si tam jako dám a jako za pár dnů si jako vzpomenu, hej, já mám vlastně kytku, možná bych se o ní měla starat. A taky teda opečovávám tu chvíli, zalejvám ji a odplevelím ji a tak. A pak si na ní zase třeba měsíc nevzpomenu a ona jako uvadne, že jo. Takže to je mnohem smutnější příběh. A taky se mi stalo, měla jsem i teda kaktus, jo, když se teda nedokážu postarat ani o živou kytku a nemám ráda ani ty řezaný, tak jsme zkusili mi dát do pokoje kaktus. No jenže víte co, kaktus má ty vostny a já jsem vždycky šla nějak jako kolem a on se mi jako zachytil na oblečení a tak jako letěl se mnou a tak jako vypadnul z toho kalíšku a já jsem ho tam vždycky narychlo jenom vrátila a ona mu tak jako postupně ubejvala hlína a nakonec prostě to taky vzdal. No, jako není to úplně, jako nejsem dobrý pěstitel. Nesnáším kytky. Ovšem věc, kterou nesnáším ze všeho, ale ze všeho úplně nejvíc je, když se někde jako omylem objeví jídlo. Třeba během videa nějakýho youtubera. Co jako mám pak asi dělat já s těma chutěma? No musím jít a něco sníst. Kdo má pak držet diety? Takže tohle nesnáším. No a taky nesnáším rýmu, protože rýma je tak zlá a zákeřná nemoc, že se vždycky objeví, když to nejmíň potřebujete. Třeba během zkouškovýho, zrovna když jste v největším stresu, tak vám jako poleví imunita a objeví se rýma, no tak to snad ne. A přitom jsem minulý měsíc snědla takovýho ovoce a zeleniny, takových vitaminů, že by na mě byli hrdý i marťánci. A pak jsem měla zase rýmu. Nesnáším rýmu. Jo, a nesnáším autobusy na plyn, tam to strašně smrdí a to jsem pak pěkně otrávená. Ovšem, co na mým nenávistném žebříčku naprosto vede, je když se po celém dnu konečně ohřejvám jídlo a než si dám to první lahodný sousto do pusy, chce po mně někdo ochutnat. Tak to úplně mega nesnáším. Doufám, že jste si i na tomhle negativně nabitém videu našli to pozitivní a že vás pobavilo a že se mnou zůstanete a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!